jenom prostě díry dolů. A prostě tak jako poslepu jedete, pak musíte zatočit asi zase dolů, takže to je taky nepříjemný. Jak jsem vám říkal předtím, ta sopka, to je to samý. A obzvlášť je vždycky špatný, když zaprší, tak se udělají ty dvě vrstvy, mokrá, suchá, jedete potom, ta mokrá se s vámi utrhne, tak na hře neuděláte vůbec nic. Já mám rád to, co je opravdu pevný, jistý, i takhle zasuchá. No. Projedeme tou dírou ještě asi tamhle, jak jsme jeli. Dobře. Pěkný, asi opravdu ospouští to auto. Co to přijde? Povede. To vyhodí, to tady dolů, jak jedeme. Neboj klidně vyskočit a zvenku to bude hezčí teda. Když tam to auto zmizí a pak to začne hrapat nahoru. Signalizujte. Tak to se. Tak, jak je ten na levo od tý, to když tam jako ten kopeček, tak přes mě, ano. Tak jsme se na to Aneta rychtovali od Vánoc, tak to uteklo rychle, víš? Jo, Skočte na nějaký ty velký akce, jak to máte ten poukaz, během mít taky si, takže tak to se nemusí ani domluvat, prostě skočíte, vy stojíte většinou frontu někde takhle stále na porku, ještě nechce stát, než to vyjde ještě kolega. Přijdete, zleva zajít nebo rovně? Takhle někde tady na těch místech, takhle za tím černým. Jo. No nevím, 5 metrů dopředu a tam to zapíchněte a je to dobrý. A já zase za 4 hodiny beru další posádku.